Čau. A dneska to je corner challenge, že z rohu budeme kopat tam, kde budeme záběr na tady tu branku. Corner challenge, kdo dá víc gólu z rohu, vyhrál a já to nechci tak rozdělat. Jdeme na to. Krásně kopnutý, ale zase tyčka, vrátilo se mu to. They ask you how you are, you just have to say that you're fine, when you're not really fine, but you just can't. Teda konci videa, vyhrál jsem teda 3-2 na rohy. Dneska jsme natáčeli 3 challenge, Honza vyhrál 2, já jsem vyhrál teďka 1. Jo, jestli se mi to líbilo, dejte like. Odběr, komentář, já se s vámi loučím a zatím čus! Čau! Další challenge.